Pardubickém kraji platí stav hromadného postižení osob už od včerejší 16. hodiny. Podle hejtmanství se už zdravotníci ve všech pěti nemocnicích nemohou věnovat stejně každému pacientovi, ale musí stanovit priority ošetřování. Jaká je v kraji aktuální situace, o tom už více kolegové z Královéhradeckého studia. Aktuálně je v regionu téměř 9,5 tisíce pozitivně testovaných na COVID-19. Jen za včerejšek přibylo podle dat ministerstva zdravotnictví v Pardubickém kraji 1056 nakažených, což je druhý nejvyšší přírůstek od počátku epidemie koronaviru v Česku. A další informace už přidá přímo z Pardubic Veronika Skřivanová. Veroniko, zajímá mě prosím, už se něco změnilo? Pomohlo už nějak krajským nemocnicím vyhlášení stavu hromadného postižení osob? Hezký den, ano, zdá se, že první změny už přicházejí. Například rehabilitační ústav v Brandýse nad Orlicí uvolnil 10 svých zaměstnanců tak, aby v nemocnici začali pomáhat. O dalších personálních posilách se v tuto chvíli jedná. Od pondělí také v nemocnicích Pardubického kraje vypomáhá 10 krajských hasičů a už nějakou dobu je tady 26 vojáků. Co se týká počtu nakažených, tak ten se od včerejška mírně zvýšil. V tuto chvíli je to 502 pacientů s koronavirem a 79 z nich z toho vyžaduje intenzivní péči. My jsme před malou chvíli natáčeli také s hejtmanem kraje Martinem Netolickým. Ten nám potvrdil, že ten stav hromadného postižení osob je v tuto chvíli vyhlášen na neurčito a také apeluje na lidi, aby tu situaci brali skutečně vážně a ta protikoronavirová opatření nebrali na lehkou váhu. Je to realita a realita, která de facto znamená, že naše zdravotnictví je prakticky v něčem podobném, jako by se nadalo říci ve válečném stavu. To jest, že na zdravotníky je kladen obrovský úkol, který před nimi nikdy nestál v takovémto rozsahu. A to je, že přemýšlí o způsobu zaléčení u jednotlivců, přemýšlí o perspektivnosti jednotlivých pacientů z hlediska úspěchu léčby a podobně. A my tímto vyhlášením také jasným způsobem chceme chránit i po právní stránce zdravotnický personál, protože takových těch odborníků, kteří se objeví, až pandemie skončí, kteří dnes jsou zalezlí ve svých kancelářích, možná ani nemají respirátor a potom budou žalovat jednotlivé zdravotníky a pracoviště za provedení léčby a nějakého rozsahu, tak my nyní musíme se za zdravotníky jednoznačně postavit, protože vykonávají svou práci už více jak rok a dostali jsme se opravdu na hranu kapacity. O vyhlášení stavu hromadného postižení osob požádalo Pardubický kraj vedení jeho nemocnic. To ale zároveň ubezpečuje pacienty, že intenzivní péče na všech odděleních zůstává zajištěna. Teď jsme se v podstatě dostali do situace, kdy jsme prakticky plně vyčerpali veškeré kapacity intenzivní péče v nemocnicích Pardubického kraje, kdy zůstala opravdu už jediná nemocnice, která měla volné ventilované lůžko, takže jsme byli nuceni požádat jiný kraj o pomoc. Množství pacientů přijímaných do standardní péče je enormní. Pohybujeme se teďka na úrovních jenom třeba v Pardubické nemocnici kolem 20 až 30 pacientů denně, což v podstatě, kteří v podstatě zaplní celou jednu stanici každý den. V tuhle chvíli zde máme minimálně 220, možná už 230 pacientů plus přes 20 pacientů v intenzivní péči. Péče, abych dal příklad pro pacienty s infarktem, cévní mozkovou příhodou samozřejmě běží, byť i tam jsme na, nebo ty možnosti a kapacity se postupně zužují, ale jsou, poskytujeme tuto péči zcela běžně. Vím, že byla diskuze o tom, že jsme zakázali nebo omezili onkologickou operativu, není to tak. Je onkologické výkony, samozřejmě ty, které prostě nesnesou odkladu, běží zcela standardně. Vzhledem k počtu nakažených hlásí v současné době také zdravotničtí záchranáři v Pardubickém kraji výrazný nárůst výjezdů. Změnit proto museli i jejich strategii. A více k tomu už Věra Hofmanová. Věro, v jakém režimu tedy aktuálně záchranná služba pracuje? Zdravotnická záchranka v Pardubickém kraji má oproti normálu o třetinu víc výjezdů. Z toho 3/4 těch, které veze do nemocnic, musí být hospitalizováni s covidem. Už neplatí, že sanity míří do nejbližší nemocnice a pokud je obsazena, jedou do té sousední. Nyní pacienta nechají v této plné obsazené nemocnici, protože situace je ve všech prakticky stejná. A teprve následně se řeší převoz jiných stabilizovaných pacientů do jiných zařízení.
Proto také Pardubický kraj v tomto období poprvé přistoupil k využití pomoci nemocnic z jiných regionů. V noci na dnešek byly takto transportováni první 4 pacienti, 2 do nemocnic na severní Moravě, 2 do nemocnic ve středních Čechách. Že ten nápor výjezdů neutichá ani v posledních dnech, potvrzuje ředitel Pardubické zdravotnické záchranné služby Igor Pár. Jestliže jsme se v uplynulém roce pohybovali na průměrném počtu 130 výjezdů za celý Pardubický kraj za den, za 24 hodin, tak předevčírem jsme jich měli 187. Sousední Královéhradecký kraj i přes nápor ve svých zdravotnických zařízeních a také státní fakultní nemocnice v Hradci Králové o stejném kroku jako Pardubický kraj neuvažuje. Proč, to už vysvětluje hejtman Martin Červíček. My v současné době nepostupujeme jako kolegové v Pardubickém kraji, protože máme kapacitu volných lůžek a tu situaci i po těch 2 měsících zvládáme a zvládáme ji hlavně díky zdravotnickému personálu. A my v současné době sice na tom nejsme dobře, ale furt máme 10 volných hypových lůžek a 70 standardních pro pacienty s covidem. A ještě souhrnná informace. Aktuálně je ve všech nemocnicích Česka dosud nejvíce hospitalizovaných s COVID-19, kteří jsou ve vážném stavu. Ke včerejšku jich zaevidovalo Ministerstvo zdravotnictví 1661. I proto vláda zváží uložení pracovní povinnosti ambulantním lékařům.